jsem zaspala. Že to nebudete jíst? Vám to řeknu rovno, mě to možná raní. Takovou dobrutku. Za mnou by těžko někdo vydržel. Byla jsem vdaná krátce. To bylo mé nejhorší rozhodnutí v životě, co jsem kdy udělala. Pání, oni tady plakali. Mě je strašně blbě, já jsem unavená, zpruzená, jsem přežraná, je mi nepříjemně, je mi tady hnusně, kde je ta sebe, nechci tady bejt. Masakr, co to budeme dělat venku? Došlo na oblíbený handwarmer. Czech celebrity, Jana Hrnková! To jsem asi úplně neodhadla. Já se začít něco dělat.